Davidem Čermákem budeme hodnit vítězný zápas v Přerově. Davide, ubojovaná výhra, může nás to nakopnout do dalších zápasů? Já myslím, že určitě. Byl to výborný týmový výkon a doufám, že se to odrazíme do dalších zápasů a už to bude jenom lepší a lepší. Ta první třetina byla hodně vyrovnaná. Co jsme si říkali, když jsme šli do té druhé třetiny, kterou jsme vyhráli 1-0? Tak hlavně, abychom se vyvarovali chyb vzadu a dopředu, že to zlepšíme. Zlepšíme pohyb hlavně, budeme dobře bruslit a odrazíme se od toho, nějaký gól nám padne a vyhrajeme. Nějaký gól padl, vedli jsme na 0 a pak to na začátku třetí třetiny vypadalo hodně nadějně, protože přišel tvůj moment a gól na 2-0, takže popiš nám tvůj první gól v téhle sezóně. Jo, já myslím, že byl určitě nádherný, všichni kdo ho viděli. Ne, bylo to vlastně oni udělali chybu v rozehrávce, nějak tam obráncovi sila nahrávka, ale Čekis tam dostal mezi kruhama k volnému puku. Zůstalo to potom nájezdu nějak u betonu a já jsem k tomu jenom přijel a dorazil jsem to backendem, dloubachem nahoru. No, takže jsem rád, že tam padlo a vyhráli jsme. Jenže pak rychle snížení na 1-2 a v závěru to byly docela nervy, ale pojďme se podívat na ten první třetí třetiny. Zažil jsi někdy, že by první vyloučení bylo až někdy kolem 50. minuty? Jo, vůbec to nepamatuju, bylo to docela kuriozní, ale myslím, že rozhodčí tomu dali dobrý spát, mělo to tempo ta hra. A potom ke konci se to zase si to vybrali rozhodčí, protože těch posledních 10 minut bylo v podstatě jenom buď to v přesilovkách nebo v oslabeních pro nás. Ke konci si možná i svoji chvilku slávy vybral golman Honza Broš, protože tam zlikvidoval několik šancí a několik závarů před brankou. Jo, já myslím, že ten závěr patřil jemu, za tomu patří obrovský dík, protože dneska byl neskutečný, pochytal všechny šance a jediný gol, který dostal, tak byl v podstatě nechytatelný, takže super výkon od golmana po posledního hráče. Dobrá, Davide, díky moc a ať to potvrdíme v sobotu v dalším zápase doma. Děkuju.